Mezi vířícím plynem a prachem v ramenech Mléčné dráhy se rodí hvězdy. Ale nikdy ne po jedné, nýbrž ve skupinách, přitahovány jedna k druhé silou gravitace. Gravitace je takový sochař vesmíru. Vydejte se s námi na velkou výpravu za hvězdokupami naší galaxie. Za poklady vesmíru, které skrývají klíč k odhalení tajemství 4 miliard sluncí v Mléčné dráze. Hvězdokupy nám opravdu hodně napovídají o tom, jak hvězdy prochází svým životem, jak se rodí i jak umírají. Je to zběsilý a chaotický život. Na konci naší cesty za hvězdokupami můžeme najít vesmír temný a bez života, trvající na věky věků. Vesmír, hledání hvězdokup. Pouhým okem můžeme z planety Země za jasné noci spatřit asi 1000 hvězd. Tahle podívaná na nás může zapůsobit, ale v naší galaxii jsou místa, která by vás doslova ohromila. Představte si slunce na okraji obrovského mračna, obsahujícího miliony dalších sluncí, která zaplňují nebe od obzoru k obzoru. Hustota hvězd je opravdu vysoká. Vzdálenosti mezi jednotlivými hvězdami můžou být třeba i jen pár setin světelného roku. Hvězdokupy naší galaxie jsou víc než jen krásná podívaná. Možná si to neuvědomujete, ale jsou v nich ukryta tajemství o procesu, kterým se hvězdy rodí a kterým také umírají. Obrovské výbuchy supernov pak vytvářejí prvky nutné k novému zrodu. Naše hledání hvězdokup začíná. Nehledáme však teleskopem, ale pídíme se po nich v kokpitu mezihvězdného letounu. Naším cílem je proletět galaxii a zjistit, proč jsou hvězdokupy tak cenné. A proč jsou klíčem k odemčení hvězdných tajemství. První zastávkou jsou Plejády, nejznámější hvězdokupa ze všech. 440 světelných let od Země. Známá už od antických dob a obsahující tisíce hvězd. Také je to jediná hvězdokupa viditelná okem. Plejádám se také říká 7 sester. Jde o skupinu jasných, lehce rozpoznatelných hvězd na zimní obloze. Ačkoliv dobře viditelných je jen 6 z nich. Někteří lidé s velmi dobrým zrakem vidí 8, 9 nebo 10. Jen výjimečně jsem se setkal s někým, kdo by opravdu viděl přesně 7 hvězd. Takže možná, že v antických dobách byla jedna z hvězd daleko jasnější, než je nyní. Ale časem pohasla, takže teď vidíme jen 6 hvězd. Ve skutečnosti jsou v Plejádách stovky hvězd, možná i tisíce. Kroužíme kolem Plejád a hledáme nápovědy, které by mohly odhalit tajemství vesmíru. Hvězdokupy skrývají klíč k pochopení toho, jak hvězdy vznikají, jak žijí a jak umírají. Klíč ke zrození vesmíru. Stejně jako v jiných hvězdokupách můžeme totiž i hvězdy v Plejádách pozorovat prakticky ze stejné vzdálenosti od Země. Samozřejmě ne všechny hvězdy v hvězdokupě jsou od nás stejně vzdáleny. Ale jsou tak daleko, že ty drobné rozdíly ve vzdálenostech jsou relativně opravdu malé, jsou zanedbatelné. Hezkým příkladem může být vzducholoď nad sportovním stadionem plným lidí. Z pohledu vzducholodě je většina lidí přibližně stejně daleko. Většinu toho, co o hvězdách víme, jejich velikost, hmotnost a stáří, určujeme podle jejich jasnosti. Ale skutečnou jasnost hvězdy nemůžete docela dobře určit, pokud nevíte, jak daleko se nachází. A zde nám pomůžou hvězdokupy. To, že všechny hvězdy v hvězdokupě jsou od nás stejně vzdáleny, je pro nás velice důležité. Dává nám to vzorek hvězd, kde můžeme opravdu vidět, jaká je skutečná jasnost jednotlivých hvězd. Kdybychom nevěděli, že všechny ty hvězdy jsou v podstatě na stejném místě, nemohli bychom určit, zda se díváme na jasnou, ale vzdálenou hvězdu, nebo na pohaslou hvězdu, která je k nám daleko blíž. Ale v hvězdokupě je můžete vidět všechny na jednom místě. Stejnými zákonitostmi jako hvězdy na nebi se řídí i auta na silnici.
Máme tu 2 auta stejné značky a stejného modelu, takže můžeme s určitostí říct, že světla obou aut jsou absolutně stejná a také stejně jasná. Z mého pohledu jsou obě světla absolutně identická, to dává smysl. Ale nechme ta auta se chovat jako hvězdy ve vesmíru, jako stejné hvězdy, ale v různé vzdálenosti. Dobře, Amy, můžeš couvat. Podívejte se na ta světla teď. To, které je vzdálenější, je daleko slabší než tohle. I když víme, že jde o stejná světla. Platí tu exponenciální řada. Když je tamto auto 2krát dál, světlo je 4krát slabší. Kdyby bylo 4krát dál, světlo bude slabší 16krát. A tak dále a tak dále. Ale někdy světlo, které se zdá být slabší, opravdu slabší je. Tahle baterka spolu se světlem auta jsou jako hvězdy v hvězdokupě. Baterka vedle reflektoru vypadá slabší, protože prostě je slabší. Nesnad proto, že by byla dál. V hvězdokupě platí, že slabší hvězda vedle jasnější hvězdy vypadá slaběji, protože hvězda sama je slabší. Zblízka vidíme, že plejády jsou směsí jasných i slabších hvězd. A je to právě přítomnost všech možných druhů hvězd na jednom místě, co nám dává rozluštit hádanku o vývoji hvězd. Hvězdokupy nám dávají možnost nahlédnout do toho, jak hvězdy procházejí svým životem, jak žijí a jak umírají. Dám vám příklad. Kdyby se mimozemšťan chtěl dozvědět, jak lidé žijí a jak umírají, stačilo by mu pozorovat Zemi tak 30 vteřin, zatímco by letěl kolem. Udělal by si obrázek milionů a aniž by někoho sledoval od narození do smrti, jako skupina bychom ten obraz složili dohromady. Pár dětí, pár starších lidí. Hvězdokupy fungují stejně. Je to jediný záběr, jeden snímek, ale jsou na něm hvězdy v různých fázích svého života. A to je to vodítko, které astronomové potřebovali, aby zjistili, jak vypadá životní cyklus hvězdy. Víme, že ty největší a nejjasnější hvězdy jsou také nejnebezpečnější, takže si držíme odstup. Tohle jsou hvězdy, které se drží mota žij naplno a umři mladý, expandují do obřích rozměrů a poté se změní v supernovy. Nebezpečí číhá i ve hvězdokupách s nevinnými názvy jako šperkovnice. Ale naší další zastávkou je místečko, které je lidem ze severní polokoule víc než známé. Nacházíme se 80 světelných let od Země. Blížíme se k hvězdokupě nejbližší naší planetě, skupině zvané Velký vůz. Jak svým plavidlem kroužíme kolem, vidíme 5 centrálních hvězd Velkého vozu, které tvoří onu takzvanou nabíračku. Lidé si povšimli, že se doopravdy pohybují po obloze společně. Většina souhvězdí je nahodilá a hvězdy, i když zdánlivě tvoří jakýsi obraz, spolu nemají nic společného. Gravitačně na sebe vůbec nepůsobí. Nicméně hvězdy Velkého vozu vznikly ve stejné době a hýbají se společně. Časem tento pohyb změní vzhled nám známého rozložení hvězdné oblohy. Ale k Velkému vozu jsme letěli ještě kvůli jiné záhadě. Proč jsou některé hvězdokupy řidší než ostatní? Tyto mají nepravidelný tvar, jsou vzhledově rozdrolené a říká se jim otevřené hvězdokupy. Otevřená hvězdokupa je poměrně volně spojené se skupením hvězd. Tvoří se v ramenech spirálních galaxií a hvězdy v nich se pak postupně oddalují a roztahují od sebe. Vědci se domnívají, že všechny hvězdy se původně utvořily ve hvězdokupách. Ale jak ubíhal čas, hvězdy v otevřených hvězdokupách odpadly. Odtrhla je gravitace ostatních hvězd. To znamená, že většina hvězdokup je mladá, protože jinak už by v nich žádné původní hvězdy nebyly. Hvězdokupa je tak trochu jako hromádka konfet. Gravitace postupně odtáhne hvězdy pryč a rozmělní hvězdokupu. Já můžu obdobně do těchto konfet fouknout a rozmělnit hromádku asi takhle. Kdyby tohle byla hvězdokupa a ne hromádka papírků, byla by tou táhnoucí silou gravitace. Roztahovala by hvězdokupu, až by v ní zbylo jen pár hvězd, nebo třeba žádné. Tyto mladé hvězdokupy jsou pro náš výzkum důležité. S takovou spoustou hvězd na jednom místě můžou fungovat jako exemplární vzorek toho, jak vzácné či naopak běžné jsou různé druhy hvězd.
Ve většině hvězdokup jasně vidíme, že je jen velmi málo jasných velkých hvězd. O něco větší počet obyčejných, jako třeba naše Slunce, a velmi velké množství malých, slabých hvězd, které skoro nejsou vidět. Ale je jich opravdu tolik? Hvězdy v hvězdokupách jsou od sebe vzdáleny miliardy kilometrů, ale pokud jejich vzdálenosti vložíme do lodního počítače, zjistíme, že jsou si daleko blíž, než jak je tomu v sousedství našeho Slunce. Hustota hvězd v našem hvězdném sousedství je něco přes 1 hvězdu na krychlový světelný rok. V běžné, otevřené hvězdokupě by se ve stejném prostoru tísnilo 500 hvězd. Kdysi jsme byli součástí otevřené hvězdokupy, ale galaxii jsme od té doby oběhli tolikrát, že naše sousedské hvězdy můžou být kdesi na druhé straně Mléčné dráhy. Co by to pro Slunce znamenalo, kdyby se stále nacházelo v hvězdokupě? Abychom to zjistili, zadáme do počítače souřadnice hvězdokupy, v níž se právě teď rodí nové hvězdy. Míříme 1500 světelných let od Země do mlhoviny v Orionu, která vypadá jako chlupatá hvězda na Orionově pásu. Zblízka je to úžasná světelná podívaná. Mlhovina v Orionu jsou takové velké jesle pro mladé hvězdy. Právě teď se tam rodí hvězdy a kdybyste tou mlhovinou proletěli, viděli byste spousty a spousty hvězd. Nicméně někde uprostřed jsou 4 velmi silné, jasné hvězdy, v seskupení jemuž se říká trapézium. A kdybyste proletěli kolem těchto 4 nově vzniklých hvězd, viděli byste strašnou spoustu malinkých hvězdiček vznášejících se kolem. Byla by to nádherná cesta. Míříme k trapéziovým hvězdám, ke 4 nejjasnějším v celé téhle chaotické laboratoři na výrobu hvězd. Tisíce dalších hvězd se tu utvořily nebo se stále tvoří. A při pohledu na tenhle bublající kotlík si vědci uvědomili, že může jít o jakýsi zvláštní způsob plánovaného rodičovství. Jen asi 10% hmoty celého toho hvězdotvorného mraku se opravdu promění v hvězdy. Proč tak málo? Proč se na hvězdy použije tak málo hmoty? My se nyní domníváme, že nejspíš existuje jakýsi zpětný vliv. Takže jakmile se vytvoří hvězda, ovlivňuje okolní plyn jako termostat, takže omezuje možnost vzniku nových hvězd v okolí. V trapéziu jsou ty 4 obrovské hvězdy, které produkují ohromná množství ultrafialového záření, stejně jako slunečního větru. Ty pak proudí do okolního prostoru a ovlivňují plyn, ze kterého se tvoří hvězdy. Takže i když kolem trapézia máte tisíce vznikajících hvězd, jejich poměr k hmotě, která je nevyužitá, je ovlivněn ultrafialovým zářením a větrem těch 4 velkých hvězd. Jestliže mlhoviny jsou hvězdnými jesličkami a školkami, hvězdokupy jsou jakési univerzity, kde hvězdy zůstávají ještě pospolu, dokud nevyrazí do života napříč galaxií. Ale ne všechny hvězdokupy jsou stejné. Teď se podíváme do velmi extrémních podmínek, a to i podle galaktických měřítek. Hvězdy jsou tu tak obrovské, že jim hrozí výbuch a propad do zapomnění. Co se týká hvězdokup, jednou z prvních věcí, kterou lidé chtějí vědět, je, která je největší. Která vážně stojí za to. Je to jako když dorazíte do velkého města. Chcete vědět, která budova je v něm nejvyšší, která je největší památkou. Kdyby mezi hvězdokupami byla nějaká Empire State Building, museli bychom k ní letět 10 000 světelných let. Jmenuje se Westerlund 1, super hvězdokupa, s celkovou hmotností 100 000krát větší, než má naše Slunce. Westerlund 1 drží vesmírný rekord za největší známou mladou hvězdokupu. Obsahuje stovky tisíc hvězd a zvláštní je, že jsme dlouhou dobu ani netušili, že je tak velká. Astronomové znali Westerlund 1 velmi dlouho, ale teprve asi před 5 lety jsme poprvé spatřili všechny hvězdy této hvězdokupy. Důvodem bylo to, že až tehdy jsme dostali k dispozici infračervené detektory, které vidí i skrz prach, který v galaxii leží mezi námi a samotnou hvězdokupou. Současné astronomické přístroje odhalily prostor o průměru pouhých 6 světelných let s velmi vysokým počtem hvězd.
Největší a nejjasnější jsou vzácné v celé galaxii. Jsou to supervelké hvězdy všech druhů, velikostí a barev, od modrých až po žluté. Fáze modrých superobrů, fáze žlutých a červených superobrů jsou jen krátkými úseky v životě velkých hvězd. Začnou jako modré, zčervenají, někdy se vrátí zpět a kolísají mezi modrou a červenou, když vnější vrstva povolí a my vidíme hlubší modré jádro. Mezi červenou a modrou fází je žlutá a také ji nazýváme fází žlutého superobra. Slunce, které je obvykle nazýváno obyčejnou hvězdou, je opravdu mrňavé ve srovnání se superobry jakékoliv barvy. Předpokládejme, že naše slunce, které je asi 100krát větší než Země, velikostně odpovídá této žluté špendlíkové hlavičce, která má asi 2 mm. Takže uznejte, slunce jsme zmenšili opravdu hodně. Ale při tomto poměru mají ostatní hvězdy, velcí superobři, průměr asi stejný jako ta observatoř za mnou. Ve srovnání se sluncem jsou obrovští a slunce je obrovské samo o sobě ve srovnání se Zemí. Superobři, ať už žlutí, modří nebo červení, jsou souhrnně nazýváni staré těžké hvězdy, což znamená, že jejich jaderný vodík už vyhořel a hvězda se pomalu mění na obra, který později vybuchne jako supernova. Supernovy jsou tak jasné, že je velmi jednoduché je zahlédnout i z velké vzdálenosti. Ale David White z Wingu v Pensylvánii se chce zeptat vesmíru, zda může supernova rozechvět čas a prostor natolik, abychom to pocítili i my. Davide, my se domníváme, že supernova vytvoří ráz tak velký, že ho zde zachytíme. Ale nezachytíme ho nijak jednoduše. Rozhodně to s lidmi tady nezamává, ale domníváme se, že naše a příští generace detektorů gravitačních vln budou schopny zachytit i ty jemné záchvěvy v předivu prostoru a času. To je nové neprozkoumané okno v astrofyzice. Astronomie gravitačních vln. Naše slunce se také časem změní v rudého obra. Bude se rozpínat, až pohltí Zemi. Ale ku příkladu až k orbitě Jupitera nedosáhne. Nestane se superobrem a nevybuchne coby supernova. Přítomnost superobrů v hvězdokupě nám hodně vypovídá o jejím věku. Ty neuvěřitelně hmotné hvězdy jsou pro nás velmi důležité, protože žijí jen velmi krátce. Jen nějakých 5-6 milionů let. Takže pokud vidíte hmotnou hvězdu v tomto superobřím stádiu, která je nejspíš na konci svého cyklu, už víte, že samotná hvězdokupa nebude o mnoho starší. Protože kdyby starší byla, tak by ta hmotná hvězda už dávno vybuchla. Astronomové zatím objevili jenom hrstku těchto extrémně hmotných hvězdokup. A stejně jako Westerlund 1, všechny byly až poměrně donedávna považovány za obyčejné. Jen si uvědomte, jak krátkozrací jsme byli. Ještě před 10 lety jsme o těchto super hvězdokupách neměli ani ponětí. Každá mladá hvězdokupa, kterou jsme před 10 lety znali, měla méně než 10 000 hvězd. Těchto menších hvězdokup jsme znali tisíce. A teď známe tucet těch superhmotných. Jelikož naše galaxie je zaplněná spoustou prachu, většina hvězdokup, které jsme znali, se nachází v oblasti kolem našeho vlastního slunce. Takže jsme viděli sotva ke středu naší galaxie. Ale jak se technologie zdokonalují, dohlédneme dál a dál do vzdálenějších ramen Mléčné dráhy. Westerlund 1 nezůstane největší hvězdokupou příliš dlouho. Pořád totiž objevujeme další a další hvězdokupy. Pár hvězdokup se nachází blízko galaktického jádra, kde je gravitační pole černé díry může roztrhat jen během pár milionů let. Prozatím jsou nicméně jejich obří jasné hvězdy intenzivně zkoumány. Naší příští zastávkou je hvězdokupa Čtyřčat. Obří 4 miliony let stará hvězdokupa, které dali jméno 4 superobři, kteří ji vládnou. Je také domovem hvězdy Pistol, jedné z vůbec nejjasnějších hvězd galaxie. Hvězdokupa obsahuje 5 záhadných superobrů, jejichž tajemství jsou zahalena mračny červeného prachu.
V roce 2006 se na ně zmatení vědci pokoušeli podívat blíž Kekovým teleskopem z Havaje. To, co objevili, bylo šokující. 2 hvězdy jsou obklopeny podivnými spirálami. To ale znamená, že superobři tam nejsou sami. V hvězdokupě čtyřčat je několik hmotných hvězd, které vlastně fungují v párovém soužití. Probíhá mezi nimi proces, při němž se pomalu vyvrhuje do vesmíru hmota vnějších plášťů, která pak vytváří ony spirálové obrazce. Je velmi neobvyklé nalézt hned několik takovýchto úkazů na jednom místě. Takovéto hvězdy jsou velmi vzácné. Když se podíváte jinde po galaxii, občas na nějakou dvojhvězdu narazíte, ale ne hned na několik z nich na jednom poměrně malém prostoru. Je jen otázkou času, než tyhle nebo kterékoliv další superhmotné hvězdy ozáří hvězdokupu svitem svého výbuchu v supernově. Odstřelí své vlastní planety a vymažou jakékoliv civilizace na sousedních planetách smrtelnou dávkou radiace. Podobná nebezpečí číhají uvnitř další hvězdokupy poblíž galaktického jádra. Jmenuje se hvězdokupa Vestřelci a je 25 000 světelných let od Země a jen 100 světelných let od jádra Mléčné dráhy. Hvězdokupa Vestřelci byla vůbec první hvězdokupou, kterou lidstvo objevilo. Je to také ta nejhustší v galaxii. Okolí našeho slunce je prakticky prázdné ve srovnání s hvězdokupou Vestřelci. V prostoru 50 krychlových světelných let kolem slunce se nachází pouze Alpha Centauri. Kdybychom se nacházeli v hvězdokupě Vestřelci, stejný prostor by zaplňoval více než 1 000 000 hvězd rozzařujících nebe jakékoliv planety ve dne a v noci. Kdybychom žili na planetě obíhající jednu z planet ve Střelcově hvězdokupě nebo někde se stejnou hustotou hvězd, viděli bychom na nočním nebi tisíce hvězd. Lépe řečeno, některé z nich by byly sami o sobě daleko jasnější než úplněk. Noc by byla hodně světlá, dalo by se to srovnat s denním světlem v místnosti. Hvězdokupa Vestřelci je opravdovým mezníkem v historii objevování galaxie, protože právě ona byla použita při zjišťování toho, jak velké hvězdy mohou být. Naše výprava za hvězdokupami nás zavedla do hvězdokupy Vestřelci, do jedné z těch nejdůležitějších v naší galaxii. Právě zde vědci zjistili, jak velké mohou hvězdy být. Zdá se to být jednoduchá otázka, ale my jsme to nevěděli. Ještě před pár lety jsme netušili, jak velké mohou hvězdy být. Hvězdokupa Vestřelci nabízí vše, co vědci k zodpovězení této otázky potřebovali. Je dostatečně velká, je v ní spousta superobrů ke zkoumání. Navíc její stáří se odhaduje na 2,5 milionu let. Je tedy dost mladá a její superobři ještě ani nezačaly vybuchovat. Takže největší hvězda celé skupiny bude nejspíš dobrým vodítkem k vyřešení našeho problému s velikostí hvězd. Ve Střelci jsme našli bohatou sbírku spousty malých hvězd. O něco méně, zhruba stovky středních hvězd. A pak tucet opravdu hmotných hvězd, z kterých některé jsou až 130krát těžší než naše slunce. Ale dál už nic, jako by to najednou ustalo. Kdyby mohly vznikat nějaké hvězdy větší než 130násobek slunce, určitě by se ve Střelci nacházely. Je tedy zjevné, že příroda vytvořila limit pro maximální hmotnost hvězdy. Nachází se někde mezi 130 a 150 násobkem hmoty slunce. Opouštíme mladou hvězdokupu Vestřelci a nabíráme kurz k velmi odlišné části galaxie. Daleko na tichých předměstích Mléčné dráhy sídlí její nejstarší obyvatelé, kulové hvězdokupy. Kulové hvězdokupy. Vždyť to tak krásně zní, jen ten název se mi líbí. Koule. A přesně toto i je. Obvykle až 1 000 000 hvězd v jednom velkém mračnu. Tyhle objekty jsou opravdu záhadné, jelikož jsou nejspíš velmi staré. Nejspíš jedny z nejstarších úkazů galaxie. Některé hvězdy jsou dokonce tak staré, že jim příliš nechybí ani do stáří samotného vesmíru. I když jsou na pohled ohromující, je to spíš jejich stáří, čím kulové hvězdokupy vědce zaujaly. Jelikož jsou skoro tak staré jako samotný vesmír, vyvolávají otázku stáří naší galaxie. Je Mléčná dráha také tak stará,
Jako sám vesmír? Máme dobré důkazy, protože vesmír je starý asi 13,7 miliardy let. Předpokládáme, že ty nejstarší kulové hvězdokupy jsou staré asi 13 miliard let. To znamená, že se vytvořily v průběhu první miliardy let po velkém třesku. Doslova doprovázely vznik naší galaxie a my se domníváme, že stejně to platí i pro ostatní galaxie. Ty se také utvořily během první miliardy let od zrodu vesmíru. Vědci dodnes neví, jak kulové hvězdokupy vznikají. Je to jedno z nejžhavějších tajemství současné astronomie. Jelikož se nacházejí i v dalších galaxiích, možná jejich vznik souvisí se vznikem galaxií samotných. Protože víme, že jednotlivé hvězdy kulových hvězdokup jsou velmi staré, v některých případech až 13 miliard let, můžeme tvrdit, že i hvězdokupa sama je stará a že se vytvářela ve stejném období jako galaxie. Stále není jasné, zda se hvězdokupa vytvořila dříve než galaxie, která povstala až ze zbylého molekulárního oblaka, nebo zda se vytvářely obě struktury najednou. Hledání kulových hvězdokup nás odvádí pryč z chaotických ramen naší galaxie, v nichž se nachází většina hvězd, a to až do míst zvaných galaktické halo. Halo galaxie Mléčné dráhy je široký, přibližně kulovitý mrak hvězd, který obklopuje kolem dokola disk naší spirální galaxie. Právě tam se nacházejí kulové hvězdokupy. V dnešní době známe asi 160 kulových hvězdokup, ale vědci se domnívají, že jich kdysi bylo daleko více. Jejich přítomnost v halu, daleko od vlivu galaktického disku, odpovídá i jejich kulovitému tvaru. Je docela možné, že všechny hvězdokupy blíže k disku už byly dávno roztahány gravitací. Ale je tu jedna hvězdokupa ve vnitřním halu, které hrozí nebezpečí roztahání. Hvězdokupa, která už ztratila 80% své někdejší původní hmoty. Nastavujeme kurz ke kulové hvězdokupě M12, abychom se zblízka podívali na to dílo zkázy. M12 namísto toho, aby kroužila kolem naší galaxie nebo aby procházela vnějším okrajem, spíše proběhla poměrně blízko galaktického jádra. A když se tak stalo, gravitační interakce se všemi hvězdami uvnitř Mléčné dráhy byly dost silné na to, aby odtáhly některé méně hmotné hvězdy z vnitřku hvězdokupy. Takže se stalo, že M12 ztratila část svých hvězd při každém průletu naší galaxií. A jednou při dalších z oběhů už nezbude nic, co by si Mléčná dráha neukradla pro sebe. Prozatím ale zůstává většina kulových hvězdokup poměrně hustě zaplněná. Jsou až 60 000krát hustější, než je naše hvězdné okolí. Ale protože tyto hvězdokupy jsou staré, všechny hmotné a jasné hvězdy v nich dávno vyhasly. Nebe v kulové hvězdokupě by mělo být předspané, ale jeho záře by byla jen mdlá. Kdybychom se nacházeli na planetě obíhající hvězdu v kulové hvězdokupě, viděli bychom tisíce hvězd, ale průměrná viditelnost v noci by byla srovnatelná asi s místností, v níž hoří pár svíček. Kulové hvězdokupy obíhající ve vnějším halu jsou něco jako galaktickou analogií našeho Měsíce. A kulové hvězdokupy kolem jiných galaxií napovídají, že jde o jev, který je mnoha galaxiím společný. Nyní nás naše cesta zavede daleko za hranice domovské galaxie. 60 milionů světelných let daleko k obrovské eliptické galaxii jménem M87. Ta sama v lecčem připomíná kulovou hvězdokupu. Většina těch rozmazaných teček na tomto snímku z Hubbleova teleskopu jsou kulové hvězdokupy obíhající kolem M87. Tato obří galaxie jich má přes 15 000. Ale M87 je sama jen špičkou kupovitého ledovce, protože sama leží uprostřed své kupy. Nejde o hvězdokupu, ale o skupinu galaxií. Naše vesmírná loď teď poletí sledovat krásu a hrůzu srážek obrovských hvězdných systémů v rychlosti milionu kilometrů v hodině.
Stačí jeden pohled do hvězdokupy, abyste pochopili, jak je síla gravitace důležitá k udržení hvězd pohromadě. Gravitace je takový sochař vesmíru. Ovlivňuje velmi široké okolí, takže může donutit i galaxie, aby se skupily, stejně jako se kupí hvězdy, jenomže v daleko větším měřítku. Tady mluvíme o milionech světelných let, to je ohromující. Podobný proces začíná už i v našem astronomickém sousedství, kde se naše loď chystá opustit Mléčnou dráhu. Mléčná dráha je obrovská, ale relativně typická spirální galaxie umístěná v celkem malé skupině galaxií, což je ve vesmíru tak říkajíc velmi obvyklé uspořádání hmoty. Jen asi 5% galaxií je umístěno v hustších zhlucích, ale více jak polovina z nich se nachází v malých skupinkách. Skupina, v níž naše galaxie leží, se nazývá místní skupina. Jejími dvěma velkými členy, vzdálenými zhruba 3 miliony světelných let, jsou Mléčná dráha a M31, neboli galaxie v Andromedě. Třetí největší je galaxie v trojúhelníku a po nich následuje asi tucet trpasličích galaxií rozprostřených mezi nimi. Galaxie v jedné velké skupině mají tendenci časem postupně splývat do jedné. Takže v průběhu příštích 4, 5, 6 miliard let naše Mléčná dráha splyne s galaxií v Andromedě. Pokud se podíváme na vesmír z perspektivy dnešní orbity Země, vypadá celkový pohled asi takto. Naše vlastní galaxie dominuje a táhne se přes střed obrazu. Ale až splyneme s Andromedou, hvězdné nebe se velmi promění. Bude to pozoruhodná událost, která nejspíš vytvoří eliptickou galaxii zcela odlišnou od kterékoliv z původních dvou spirálních galaxií. Andromeda několikrát proletí kolem, až nakonec zapojí Mléčnou dráhu do gravitačního tance. Splynutí zničí jejich elegantní spirální strukturu. Nakonec se usadí a vytvoří obří zaoblenou bublinu. Tvar tak typický pro eliptické galaxie v celém vesmíru. Naše místní skupina je malinká ve srovnání se shluky galaxií po celém vesmíru. Nejbližší velká skupina bude naší další zastávkou. Ta další místní skupina se nachází asi 60 milionů světelných let daleko od většího shluku. Od skupiny galaxií v Paně, ve které jsou tisíce galaxií, nejen ten náš tucet. A naše místní skupina spolu se skupinou v Paně a dalšími je součástí dokonce ještě větší struktury, takzvané místní nadkupy galaxií. Takovéto nadkupy jsou drsná místa. Galaxie se tu pohybují závratnou rychlostí. Mluvíme tu o rychlostech stovek kilometrů za vteřinu, nebo jinak řečeno, aby to bylo představitelnější, něco kolem 2 milionů kilometrů v hodině. Vydáme se proto do vysokorychlostního království těchto velekup, abychom odhalili tajemství galaxií. Proč mají některé hvězdy, které se shlukují, a některé ne? Odpověď najdeme v galaktickém plynu. Galaxie jsou někdy na plyny bohaté a občas naopak chudé. Galaxie bohaté na plyny mají tendence tvořit hvězdy poměrně rychle, galaxie na plyny chudé naopak ne. Ukazuje se, že aktivita v galaktických skupinách je občas nepodobná válečné zóně, kde jsou galaxie bohaté na plyn udušeny s rychlostí přes 1 000 000 kilometrů za hodinu. Udušení galaxie proběhne, když nějaká galaxie zvnějšku dorazí do blízkosti skupiny a gravitační tlak, ten tah galaktické skupiny, je dost silný na to, aby obsál a odtáhl plyn z nově příchozí galaxie. Tato galaxie je pak ponechána bez plynu a bez schopnosti tvořit nové hvězdy. Tím ji udusí. A když galaxie prorazí hluboko do nitra skupiny, musí na své cestě čelit problémům, které v prostoru skupiny vyvolává jev zvaný svlékání průtokovým třením. Když galaxie prolétává mezigalaktickým plynem, tlak tohoto plynu samotného ji může doslova vysvléct a zbavit jejího vlastního plynu a zanechat ji prakticky bez plynu, neschopnou tvořit nové hvězdokupy. Kdybychom v galaktické skupině hledali mezigalaktický plyn, nic bychom neviděli. Je natolik řídký, že na Zemi bychom ho považovali za dokonalé vákuum.
Ale pokud zapneme lodní rentgenový detektor, odhalí se nám obrovská děsivá záře. Galaxie, jak je vidíme ve viditelném spektru, když se díváme obyčejným teleskopem, nejsou jedinou složkou galaktické skupiny. Dokonce nejsou ani převažující složkou. Převažující složkou je horký, řídký plyn. Ten plyn zahřály šoky při formování skupiny samotné. Doteď je natolik horký, že vyzařuje rentgenové záření. Navíc je absolutně neviditelný v běžném spektru. Horký plyn má ve skupině daleko větší gravitační vliv než samotné galaxie. Jeho všeobjímající gravitační působení pomáhá přitahovat galaxie ke společnému centru. A když se podíváme na galaktickou skupinu, uvidíme náhled do vlastní budoucnosti. V centru skupiny leží obvykle obrovská eliptická galaxie, výsledek nesčetných splynutí podobných tomu, které čeká Mléčnou dráhu a Andromedu. To je celkem běžný postup galaktických skupin. Jednotlivé galaxie spolu splývají a vytvářejí pár větších a nakonec jen jednu supergalaxii. Je vesmír předurčen k tomu, aby byl zaplněn osamocenými supergalaxiemi? Bude gravitace pokračovat ve svém stahování? Abychom našli odpověď, použijeme superpočítače, coby stroje času, které nás přenesou do budoucnosti. A to, co nám předpoví, může být daleko temnější než cokoliv, co jsme čekali. Největší teleskopy světa a satelitní observatoře obvykle dodávají úchvatné obrazy kosmických jevů. Ale jednoduše řečeno, toto jsou jen snímky bez pohybu, bez dynamiky. Abychom mohli doopravdy pozorovat vývoj vesmíru, potřebujeme stroj času. Lidský život je krátký v porovnání s vesmírnými měřítky. Ale můžeme sledovat, jak se galaxie a jejich skupiny budou vyvíjet, a to díky simulacím na velmi výkonných počítačích. Superpočítač učiní z naší lodi stroj času. A dalším cílem naší mise bude zjistit, jak se vesmír vyvíjí, kde a jak skončí. Tato simulace ukazuje, jak mohou vznikat galaktické skupiny. 12,5 miliardy let hvězdného vývoje zrychlených na méně než minutu. Superpočítačové simulace, jako je tahle, jsou důležitými nástroji k pochopení toho, jak vesmír funguje. A kam nás zavede budoucnost. Simulace, ve kterých si můžeme přehrát to, jak se galaktické skupiny vyvíjely po miliardy let, mi vždycky brali dech. Je úchvatné sledovat, jak v těch krásných, elegantních simulacích ubíhají kosmické epochy. Řekněme si, jak to ten superpočítač vlastně dělá. Začne s takzvaným N-tělesovým úkolem. N znamená počet těles. Tělesa mohou být planety, hvězdy nebo galaxie. A úkolem je jen trocha jednoduchých počtů, které mají podle zákonů Isaaca Newtona rozpohybovat v prostoru ony planety a hvězdy. Takovéto simulace jsou pozoruhodně užitečným vodítkem ke studiu toho, jak se v průběhu času vyvíjejí natolik složité systémy jako galaktické skupiny a galaxie. Peter Toobin, odborník na simulace v Marylandské univerzitě, programuje gravitační vzorce do superpočítače jménem hlubina myšlení. Je to jednoduché například u planety obíhající hvězdu. Tomu se říká dvoutělesový úkol. Vysokoškolák to vyřeší i bez kalkulačky. Ale představte si, že musíte pracovat s pohybem hejna hvězd ve hvězdokupě. N-tělesový úkol tak trochu připomíná žonglování. Pokud máte dvoutělesový úkol, já tu mám teď jeden míček, s tím mi to ještě jde, ale nejsem žongler. Nevím, jestli zvládnu 2 míčky. Jejda. Evidentně 2 už nezvládám. A od mozku to vyžaduje spoustu námahy a soustředění žonglovat efektivně se 2 míčky. Teď si to představte se 3, 4 míčky. Já to nedokážu, ale jsou lidé, kteří ano. Ale ani tato řada není nekonečná. 20 míčků už nezvládne nikdo.
Překvapivé je, že početní úkony potřebné k vyřešení úkolu jsou poměrně prosté, ale důvodem, proč potřebujete superpočítač, je, že jich je prostě hrozně moc. Jde jen o to množství. Dobře, lidi, na svá místa. Jak nám Tůbnovi žáci předvedou, když se pokusí vyřešit 12tělesový úkol bez počítače. Číslo 1 je na 6,4. Číslo 2? 2 je na 3,4. Číslo 3? 3 je na 2,4. Při takovýchto výpočtech dostane každá hvězda startovní pozici a souřadnice. 4 je na 4,4. Každá hvězda také obdrží rychlost a zbytek už je na studentech. Za použití Newtonových zákonů musí zjistit, jak gravitace každé z hvězd působí na každou další, aby určili, kde se bude hvězda nacházet v dalším časovém úseku. Číslo 1? Tito studenti by počítali 300 let dnem i nocí, aby vypočetli to, co počítač stihne za jedinou sekundu. Výpočty týkající se galaktických skupin mohou být miliono nebo i miliardotělesové. Ale to naštěstí není pro superpočítač žádný problém. Je schopen simulovat minulost, budoucnost i přítomnost našeho vesmíru. V současnosti se superpočítače nijak zásadně neliší od osobních stolních počítačů, které vy nebo já používáme doma. Jen je jich hodně pohromadě. Vyrobit je snadné a levné, takže jich je pro vědu dostupných víc. Jednou z nejkomplikovanějších simulací naší doby je evropský projekt Millennium Run, v němž se 10 miliard galaxií v jednom superpočítači prohání celých 28 dní v kuse. Vyžaduje to 343 000 procesorových hodin. A výsledkem je pozoruhodná 3D simulace, kterou si můžete prohlédnout skrz na skrz, obsahující 2,4 miliardy krychlových světelných let plných 100 milionů galaxií, propojených dohromady do shluků podél tlustých proudů temné hmoty. Používání superpočítačů umožňuje vědcům zkoumat nejen minulost, ale i budoucnost vesmíru. Myslím, že je opravdu úžasné, že můžeme vzít všechny své znalosti o současném stavu vesmíru a použít počítačovou simulaci k posunutí kupředu v čase. Slouží nám to ke studiu toho, co se stane s vesmírem na jeho konci. Tato simulace začíná u kvantové pěny, která zbyla po velkém třesku a postupně nás provede 13 miliardami let, během nichž hmota zhoustne do galaxií, jejich shluků a superkup podél sítě vláken a prázdných míst. Podobnou síť můžeme detekovat i dnes. Toto je fenomén kosmického shlukování, který je gravitací doveden až do krajních mezí. Nicméně gravitační tah je vyvažován tajemnou temnou energií, která naopak galaktické velekupy odtahuje. Asi před 10 lety astronomové zjistili, že vesmír se nejenom rozpíná, on se navíc rozpíná stále větší rychlostí. Gravitace bude držet galaktické skupiny pohromadě pouze na jakési místní úrovni. Naše skupina postupně splyne do jedné supergalaxie. Ale všechny ostatní galaxie ve vesmíru se od nás budou vzdalovat. Za stovky miliard let bude náš kousek vesmíru v podstatě zanechán v temnotě. Pokud se budou ostatní galaxie kolem nás vzdalovat se zrychlením, postupně dosáhnou rychlosti světla. A pak k nám nebude moct dorazit ani jejich vlastní světlo. A tak se tyto galaxie budou vzdalovat do dalekých částí vesmíru a zmizí nám z dohledu. Naše galaxie bude ostrůvkem zanechaným v temnotě. Mračna plynu budou dál vytvářet hvězdy, ale astronomové budoucnosti neuvidí na nebi nic za hranicemi své vlastní galaxie. A pokud jim nezůstanou pozůstatky našich astronomických poznatků, nebudou mít k dispozici jediný náznak toho, že kdysi proběhl velký třesk a vesmírná expanze. Nic jim nenapoví o existenci prostoru, kterému my dnes říkáme vesmír.